vy sem až za 4 měsíce. Takže budeme volat rodiče. Takže teď provedeme dechovou zkoušku. Já jsem fakt měl, nevím, 3-4 byla jsem měl. Tak jdem. Nedostatečný objem, jo, takže ještě jednou. Tak jdem. Ne, ještě jednou. Jdem. Ne. Dobře, měl jsem asi 2 piva. Víc nic. Jsi říkal 4. No, ale to už bylo hodně dávno. Dobře, jsou se tady na tu závodu, jak je na to parkoviště. Uhlíníkovou takovou. Urvalý. Takže urvalý. Já vám dejte. No. A konečně budeme mít dekafu. Řeknu, kolik má. 1,88. To jsem musela poslat, co?